Zemědělský svaz České republiky v rámci projektu Zemědělství žije uvádí film Olejniny a obiloviny. Obiloviny se pěstují přibližně na 60% výměry orné půdy, olejniny zhruba na pětině výměry. Olejniny. Obiloviny a olejniny patří k nejvíce zastoupeným plodinám v osevních postupech českých zemědělců. Mezi výrazné olejniny pěstované v České republice patří slunečnice roční. Pro slunečnici je typický tzv. Heliotropismus, kdy se poupata otáčejí za sluncem. Po stuhnutí stonku zůstává zpravidla natočena na východ. Olej se získává ze zralých semen. Ta se využívají i pro přímý konzum nebo do krmných směsí pro ptactvo. Z Asie pochází další olejnina, len setý. Dříve se využíval hlavně pro získání vlákna na výrobu látek. V současné době se využívá hlavně olejnaté semínko, ze kterého se lisují technické oleje nebo se využívá k ochucení potravin. Mezi olejniny patří také mák setý. Česká republika patří k hlavním světovým pěstitelům této rostliny, která má původ ve Středomoří. Po dozrání se využívají i makovice, ze kterých se vyrábějí některé druhy léků. Ze semen se získává olej, ale hlavní využití najdeme při ochucení pečiva a jako náplň některých druhů pečiva. Nejrozšířenější olejninou pěstovanou v České republice je řepka olejka. Správný botanický název je brukev řepka. Na podzim po vyklíčení vytváří listové růžice. Na jaře dochází k prodlužovacímu růstu. Řepka zvyšuje úrodnost půdy a brání erozi půdy. Většinou se vysévá na konci srpna, ale některé odrůdy se sejí na jaře. Sklízí se ve druhé polovině července a výnos semene dosahuje až 5 tun z hektaru. Semeno obsahuje přibližně 45% oleje, který se získává lisováním. Olej se využívá především v potravinářství, ale také jako snadno odbouratelné mazivo. V posledních letech se zvýšilo využití řepkového semene na výrobu biopaliv. Obiloviny. Mezi české základní obiloviny patří pšenice, ječmen, žito, oves a tritikale. Botanicky patří mezi lipnicovité, jsou to nejbližší příbuzní trav. Nejrozšířenější obilovinou je pšenice, která se pěstuje na více než 800 tisících hektarech zemědělské půdy. Hlavními výrobky z pšenice jsou pečivo a pekárenské výrobky, které jsou pro nás hlavním zdrojem sacharidů. Další obilovinou využívanou pro výrobu mouky je žito. Ještě do druhé světové války bylo u nás žito nejrozšířenější obilovinou. Dnes se na celkové osevní ploše obilovin podílí necelými 5%. Thank you.
Mouka se používá na výrobu tmavého pečiva, hlavně chleba. Se změnou používané technologie při pečení chleba sice ztratilo žito svůj dominantní podíl při výrobě tohoto základního pečiva, ale s tím, jak spotřebitelé více přemýšlejí o tom, co jedí, získává opět na významu. Neporovnatelně kratší historii pěstování má tritikale, kříženec žita a pšenice. Vzhledem k pěstitelské nenáročnosti a jeho vynikající krmné kvalitě, zájem pěstitelů o pěstování tritikale roste. Důkazem je rostoucí plocha osetá touto plodinou. Používá se výhradně ke krmným účelům, ze zrna se vyrábějí šroty pro krmení hospodářských zvířat. Ječmen patří spolu s pšenicí k nejdéle pěstovaným obilovinám. Zimní odrůdy se zpravidla využívají ke krmivářským účelům, jarní odrůdy se mohou využít pro výrobu sladu, základní suroviny pro produkci piva. Z potravinářských odrůd se vyrábějí ječné kroupy, které jsou vhodnou součástí jídelníčku díky vysokému obsahu vlákniny. Oves se využívá pro výrobu vloček a potravin zdravé výživy, ale převažuje využití pro krmné účely. Oves je možné využívat i na zelené krmení nebo pro silážování. Oves je typickým krmivem pro koně a plemeníky. Je vhodným krmivem i pro mláďata, pro své pozitivní působení na sliznici trávicího traktu. Co se musí udělat, než si kousneš do chleba? Zemědělská orná půda. Základním bohatstvím každého zemědělce je půda. Centimetr kvalitní ornice vzniká přibližně 100 let, takže nesprávná péče o půdu, vedoucí k jejímu poškození, je takřka nevratná. Úrodnost půdy je dána obsahem humusu, což jsou mineralizované zbytky odumřelých rostlin a živočichů. Přeměna této organické hmoty na humus trvá v řádech desítek let. Nejkvalitnější půdy s vysokým obsahem humusu se nazývají černozemě a najdeme je v nížinách řek. Prvotní pracovní operací správné péče o půdu je zpracování půdy. Před téměř 200 lety se do technologie zpracování půdy zapsali i Češi, když bratranci Veverkovi vynalezli duchadlo, předchůdce dnešních pluhů, které dokázalo obracet půdu. Orba pluhem je i po 200 letech nejrozšířenějším způsobem prvního zpracování půdy, kdy se vrchní vrstva s rostlinnými zbytky, případně hnojem, zaklopí do různé hloubky. S rozvojem zemědělství je orba doplňována nebo i nahrazována dalšími technologiemi. Při nich se půda neobrací, ale kypří. Rostlinné zbytky a hnůj se na povrchu promíchají s vrstvou zeminy různé hloubky. Kypřit, někdy se také říká podmítat, můžeme talířovými nebo radličkovými kypřiči. Vlastnímu zpracování půdy mnohdy předchází hnojení. Zemědělci, kteří mají vlastní chov zvířat a dostatek hnoje, zpravidla jednou za 4 roky hnojí své pozemky, aby doplnili živiny a důležitou organickou hmotu, která pomáhá zvyšovat úrodnost půdy.
Obiloviny i olejniny se sejí stejným secím strojem. Ten je vybaven zásobníkem na osivo, v některých případech i na hnojivo, odkud je buď mechanicky pomocí dávkovacích válečků a využitím samospádu, nebo pneumaticky s dopravou osiva pomocí vzduchu, osivo dopravováno do výsevních botek. Jde vlastně o radličky nebo kotouče, které vytvoří rýhu v půdě, do které je umístěno osivo. Půda se za výsevní bodkou opět uzavře a válcem se utuží, aby se zajistilo dobré klíčení. Osivo se do zásobníků vysypává přímo z pytlů, dnes se využívají i velkoobjemové vaky, které se nakládají nakladačem, čímž se ulehčí práce obsluze a urychlí se plnění násypky. Obiloviny se sejí v množství přibližně 220 kg na hektar. Přibližně po dvou týdnech po zasetí semena vyklíčí a na povrchu se objeví první listy rostlin. Důležité je podpořit růst kořenového systému rostlin, proto se často využívá při hnojování, kdy se do blízkosti semen umístí hnojivo. Čím rychleji a čím více narostou rostlině kořeny, tím silnější bude i na povrchu a bude více odolná vůči nepříznivým faktorům. I kulturně pěstované rostliny jsou živé organismy, takže mohou být napadeny různými chorobami, škůdci. Navíc v půdě kromě semen hospodářských rostlin zůstávají i semena plevelů. To vše snižuje životaschopnost kulturních plodin, takže většina zemědělců používá pro ošetření porostů chemické látky, které škodlivé činitele likvidují pomocí postřikovačů. Přibližně v červnu obiloviny vykvetou a nasadí na klasy. V té době je důležité, stejně jako v jiných fázích růstu, aby rostliny měly dostatek vláhy a živin, které se použijí na tvorbu zrna. V našich podmínkách obilí dozrává od začátku července do konce srpna. Zpravidla první dozrává ozimý ječmen, následně ozimá pšenice, jarní ječmen, pšenice, žito a nejpozději oves. Sklizeň je zajištěna sklízecí mlátičkou, která zralé obilí poseče, oddělí zrno od slámy a částečně vyčistí. Mlátičky pro sečení využívají žací lištu s pracovním záběrem od 6 do 12 metrů. Částečně vyčištěné zrno je odváženo z pole na posklizňovou linku, kde se ještě jednou vyčistí a v případě potřeby i usuší. Poté se uskladní ve velkých zásobnících. Pro výrobu mouky se využívá zrno pšenice a žita. To je odváženo do mlýnů, kde se obilí rozdrtí a oddělí se vnitřní obsah zrna od slupky zrna. Slupky, označované jako otruby, se využijí pro krmení hospodářských zvířat, z vnitřního obsahu se namele mouka. Podle intenzity mletí získáváme hladkou mouku, polohrubou mouku, hrubou mouku a krupici. Z některých obilek se vyrábějí vločky. Zrna se pouze zmáčknou, dojde k narušení slupky, ale zrna zůstanou v celku. Některá zrna, zpravidla jde o ječné obilky, se mohou obrousit a vzniknou kroupy. Mouka je základní surovinou pro výrobu těsta, ze kterého pekaři vyrábějí různé druhy pečiva. Na produkci bílého pečiva se využívá pšeničná mouka.
Na tmavé pečivo, hlavně chléb, se využívá směs žitné a pšeničné mouky a žitného kvásku. Žitná mouka dává chlebu charakteristickou barvu i chuť a kvásek zajistí jeho přirozenou delší trvanlivost. Pečivo se peče v elektrických nebo plynových pecích. Odtud je již krátká cesta do obchodu, kde si můžeš chléb i další pečivo koupit. Za každou skývou chleba tak stojí práce několika desítek lidí. To vše se musí udělat, než si kousneš do chleba. Pro Zemědělský svaz České republiky projekt Zemědělství žije vyrobilo studio Jinak Břeclav.